jeho excelenci, mimořádného a splněnomocněného velvyslance, strašného a vytrvalého Sisyfa. Slovutní laureáti a jejich faninky, vzácní hosté, příznivci i odpůrci kritického skeptického myšlení, dámy a pánové, v zastoupení strašného Sisyfa předstupuji před toto tradiční slavnostní shromáždění již po 18. Když jsme počátkem roku 1999 připravovali první udílení bludných balvanů za rok 1998, vůbec by mě bývalo nenapadlo, že bludnou slavnost budeme provozovat ještě ve druhé dekádě 21. století. Domněnka, že obecně velmi skeptická česká veřejnost, nedůvěřující nikomu, kdo neskáče jako Čech, se samozřejmě odvrátí od nejrůznějších žvanilů, šarlatánů a jurodivců, se bohužel nepotvrdila. Stal se pravý opak. K národu, jenž se v 19. století zázračně probral z pobělohorského traumatu a v roce 1918 získal samostatný stát díky neunavnému úsilí osvícených buditelů, se po převratu v roce 1989 vrátila iracionalita jako bumerang. Paradoxně k tomu přispěl jeden z nejvýznamnějších vynálezů konce 20. století – internet. Nová možnost rychlé a celosvětové komunikace způsobila, že dnes se šíří nesmysly, neověřené, falešné i zlovolné informace téměř rychlostí světla. Pošetilej jsem se zpočátku domníval, že s ohledem na zmíněný český skákací syndrom nemůže naše veřejnost naletět na ten veletok hlouposti a dezinformací. Paradoxně právě obskurní weby, kde vůbec netušíte, kdo je vlastní a komu slouží, jsou mnohými občany naší země brány za bernou minci, zatímco těm nemnoha slušným a o kritické myšlení usilujícím webům, jejichž autoři nesou kůži na trh, se vybraně spílá. Bezděky se tak potvrzuje, že existence klubu Sisyfos zůstává potřebná i čtvrtstoletí po návratu Česka k demokracii. Často si ovšem připadáme jako hlasy volající na poušti. Sám internet však na vině není, prakticky každý vynález může lidstvu prospět, ale také mu ublížit. Na vině jsou ti, kdo úmyslně matou a dezinformují, ale také naivní uživatelé, kteří těmto škůdcům skáčou na lep. Internet nám totiž odhalil, že mnoho lidí nedokáže rozlišovat mezi informacemi a dezinformacemi. Navíc je zatíženo absurdními předsudky. Tím, že na internetu jsou povinně uváděny v plném znění diplomové a disertační práce, se před naším komitétem otevřelo neorané pole podivuhodných nesmyslů, které ku podivu nedokázali postřenout ani školitelé, ani oponenti těchto prací, ačkoliv právě kvůli tomu tyto instituty máme. Je nám proto pochopitelně sympatické, že se konečně našel ministr zdravotnictví, který chce omezit rejdyše jířů, kteří si vznešeně říkají léčitelé, ačkoliv statistika stovky již udělených bludných balvanů ukazuje na jejich početné fauly při takzvaném léčení, které zůstává bez jakýchkoliv postihů. Jak však dnes sami uvidíte, mezi letošními laureáty se vyskytují také graduovaní lékaři, kteří v rozporu s akademickým slibem, který při promoci skládali, se docela úspěšně živí nabídkou diagnóz a terapií, jež jsou v příkrém rozporu se současnou medicinou založenou na vědecké metodě a nikdo je ani nenapomene. Loni jsem v úvodu naší bludné slavnosti zmínil, že jsme komitét omladili. Letos se to projevilo neobyčejným zvýšením náročnosti hodnocení, které bylo daleko důkladnější než dříve. Protože všichni členové komitétu jsou extrémně zaneprázdněni jinými úkoly, mohli jsme na neobvykle utajeném místě se souřadnicemi GPS 14.27.11 plus 50.01.31 se sejít až po půlnoci v půlce ledna. Posuzovali jsme více než 80 došlých nominací, což je o něco méně než obvykle. Startovní pole však bylo mimořádně vyrovnané.
Takže první zasedání se protáhlo až do bílého rána. Teprve když jsme se zcela vyčerpaní dohodli na zúžení výběru uchazečů na pouhý tucet, mohli jsme se rozběhnout do svých domovů s úkoly zevrubně prozkoumat zásluhy jednotlivých vyvolených. Rozhodující ručící schůze komitétu se pak uskutečnila o měsíc později. Její průběh se vůbec neuvažuji popsat, už proto, že jsem tam nebyl. Hned na začátku totiž došlo k ostrým slovním výměnám názorů, kdo z kandidátů má postoupit do finále. Jednotliví členové komitétu se častovali nevybíravými urážkami, které oukoukali z televizních debat v parlamentu nejmenované středoevropské země. Ještě drsnější pak bylo rozhodování o tom, kdo dostane který balvan. Následnou bitku naštěstí ukončil předseda klubu Sisyfos, který aktivně pěstuje bojová umění. Můj dík za tak hladký průběh oponentního řízení patří proto všem až neuvěřitelně nezávislým odborníkům našeho komitétu. Byla to radost s tak kompetentním týmem připravit dnešní bludnou slavnost. Podobně děkuji všem, kdo se nejrůznějším způsobem podíleli na přípravě, organizaci a programu dnešního podvečera. Nemohu zapomenout ani na všechny příznivce, ba i nepříznivce našeho klubu, kteří v průběhu celého roku dodávali do naší databáze výživné nominace. V neposlední řadě děkuji děkanovi Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy, profesoru Janu Kratochvílovi za laskavé poskytnutí Strouhalovy posluchárny pro budnou slavnost. Mimořádný a splnomocněný velvyslanec strašného Sisyfa. Dříve než přikročíme k dalšímu slavnostnímu části toho našeho odpoledne, tak bych chtěl upozornit, že jsme museli na základě zkušeností z minulých ročníků poněkud upřesnit pravidla, jak bude probíhat tato bludná slavnost. To znamená, že mají právo hovořit pouze ti členové komitétu, kteří jsou odpovědní za jednotlivá laudácia, tak jak je budou vyvolávat, a potom v případě, že tady bude přítomen laureát nebo laureáti, tak mají právo na pětiminutový děkovný projev. To je všechno, co se dá dělat v té první části slavnostní, čili není možné nějakými způsoby rušit tuhle slavnost. Nikdo, kdo není vyvolán, nemůže prostě mluvit. Takže tohle, prosím, jsme na akademické půdě, laskavě respektujte. A nyní tedy přistoupíme k té slavnosti, která nás čeká. A já hned začnu bronzovými bludnými balvany. Takže bronzový bludný balvan Českého klubu skeptiků v kategorii jednotlivců získává pan doktor Libor Němec za kvalifikovanou propagaci a využívání diagnostických metod non lege artis. Laudácio přednese paní inženýrka Lenka Přibylová. Doktor Němec je oční lékař a provozuje ve Vyškově běžnou ambulantní praxi, přičemž nabízí i alternativní diagnostickou metodu, takzvanou iridologii nebo také iris diagnostiku. Ta prý byla v Číně užívána už před nějakými 6000 lety, v Evropě je známá několik set let. A kolem roku 1836 maďarský lékař Ignác von Pecely nakreslil první z mnoha různých map duhovky, zachycující projekční místa jednotlivých orgánů. I náš laureát je přesvědčen, že každý orgán má na duhovce své projekční místo. Já teď uvedu, co si o tom myslí dva významní odborníci. Německý oftalmolog profesor Evžen Schreck mimo jiné prohlásil: stojíme zde před neslýchaným paradoxem a groteskou až absurditou, v celém lékařství ojedinělou, která spočívá v tom, že lidé chtějí poznávat nemoci z normální tkáně. Profesor Jiří Hešt kromě jiného se vyjádřil: podle změn v lidském oku samozřejmě lze diagnostikovat řadu chorob. Diabetes, hypertenzi, hyperlipidemii a řadu dalších. Ale jde o patologické změny, které nemají žádnou preferenční lokalizaci v duhovce a které postihují především jiné tkáně lidského oka, jako rohovka, bělima, čočka nebo sítnice. Kromě toho jde vždy o celkové, nikoliv orgánové choroby. Iridologie
není teoreticky vysvětlitelná a nebyla ani potvrzena experimentálně. Na důvěryhodnosti jí nepřidává ani okolnost, že neexistuje jednotná mapa té duhovky a že každý iridiolog používá svou vlastní úplně jinou. Je ostatně podivné, že iridologie nezískala za celá ta svá staletí až tisíciletí obecné uznání. Ani v posledních válkách, kdy medicína hodně pokročila, se taková levná a na přístroje nenáročná metoda neujala. Na rozdíl třeba od antibiotik, která mají také dávnou minulost, už před 4,5 tisíce let jsou důkazy, že v Číně se k léčbě infekcí používaly obklady z plesnivého sojového mléka. Stopy antibiotik byly doloženy v nálezech ze starého Egypta a podobně. A právě v průběhu druhé světové války vlastně ten velký nápor na tu vědu, ta velká potřeba léčebných metod vedla k tomu, že byl rafinován penicilín, který zachránil nepočítaně životů. Nicméně na svých webových stránkách doktor Němec uvádí příklady, se kterými nemocemi si iridiologie poradí a se kterými naopak ne. Já jsem si je dovolila trošku zpřehlednit, on tam má takové tabulky v textu a pod sebou, já jsem je dala vedle sebe. A když se na to dobře podíváme, tak vidíme, co umí a co neumí. Takže cukrovku umí, hladinu cukru v krvi neumí. Hormonální systém umí na 86%, ale těhotenství nepozná a pohlaví taky ne. Močopohlavní ústrojí z 85,7%, takovýhle přesný údaje se tam udávají. A poruchy trávicího traktu taky, ale žlučový kameny a žlučníkový kameny, ty ku podivu opět ne. Záněty v organismu pozná, ale pohlavní choroby, které se projevují mimo jiné záněty, ty nepozná. Otravy organismu pozná, ale když vás už knehat, já jsem vždycky slyšela, že je ten člověk otrávený, ale nepozná. A těžké kovy, také otravy těžkými kovy jsou známé, tak ty taky nepozná. Takže jak vidíme, tak pan doktor prostě má v kartě anamnézu pacienta, zná statistiky civilizačních chorob. Já bych řekla, že to trefí prakticky vždycky. Doktor Němec se kritickými úvahami nezatěžuje a iridiologii teda praktikuje. Na svých stránkách ji propaguje nejen jako solidní diagnostickou metodu, ale dokonce jako prostředek prevence a při jejím praktikování zasahuje do dalších oborů medicíny jako interna, neurologie, ortopedie a mnohých dalších. Ještě jsem neviděla, že by běžně lékař, třeba chirurg, zasahoval do praxe jiným medicínským oblastem. Nejvíc se s nimi poradí. Přestože jako lékař zná přísná kritéria, která musí každá klinická studie splňovat, například musí být experiment dvojnásobně zaslepen, svá tvrzení zaštiťuje údajnými studiemi, které tyto podmínky ani vzdáleně nesplňují, a navíc zlepšení diagnózy potvrzuje pomocí nefunkční metody elektroakupunktury podle Fola, o které bude hovořit ještě kolega Černohorský. Doktor Libor Němec je městským zastupitelem za ANO ve Vyškově, vykazuje rozsáhlou přednáškovou i publikační činnost. To, že je politikem, by jeho nesmyslným medicínským alternativám na vážnosti asi nemuselo přidat, ale jeho lékařský diplom nebezpečnost jeho konání rozhodně zvyšuje. Konec konců nedávno byla publikována studie, nebo tedy průzkum, kde vlastně se občané vyjádřili, že nejdůvěryhodnější povolání s velkým odstupem je právě lékař. Takže je vidět, že lidé jsou zvyklí lékařům věřit. Protože pochybujeme, že náš laureát plní akademický lékařský slib a jedná v nejlepším zájmu pacientů, když jim jako lékař nabízí podivné a neúčinné praktiky, udílíme bludný balvan. Takže děkuji paní inženýrce Přibylové za přednesení laudáci a chci se zeptat, zda je tady pan doktor Libor Němec? Zdá se, že tomu tak není, ale hlásí se... Já jsem doktor Němec, ano. Ale...
doktor Němec vyřizuje, že si ceny velice váží, že ho mrzí, že nemohl na bludnou slavnost přijít, tak jsem mu slíbil, že mu cenu dáme při nějaké vhodné, méně slavnostní příležitosti. Jo, tak dobře. To vyřizuju, je omluven. Takže to je důležitá informace, takže zatím uložíme bludný balvan a takhle to bude. Tadyhle má taky diplom, který potom dostane. A můžeme přikročit k dalšímu bodu našeho programu. A tím je bronzový bludný balvan v kategorii družstev, které získává rehabilitační oddělení oblastní nemocnice Příbram, to je asi akciová společnost, za poskytování alternativně nadstandardní zdravotní péče. A laudáciu přednese pan inženýr Václav Černohorský. Dobrý den. Komplexním cílem nemocnice je poskytovat stále kvalitnější zdravotní péči, rozvíjet nové metody a vysoce specializované medicínské obory, vyhlašuje internetová stránka oblastní nemocnice Příbrami. Cíl si vzala za svůj i primářka zdejšího rehabilitačního oddělení, propagátorka celostní medicíny, akupunkturistka a homeopatka doktorka Barbora Daňhová. Oddělení praktikuje i podivuhodné procedury na lékařských fakultách dosud nevyučované, detoxikační medové masáže, energetické masáže mikrosystému plosky nohy, magnetoterapii a akupunkturu a zvláště elektroakupunkturu dle doktora Fola, zkráceně EAV, na přístroji Akucomp v edici Better Future, výrobku plzeňské firmy Embitron. O EAV se na internetových stránkách oblastní nemocnice dočteme. Cituji doslova. Je to moderní, velice přesná diagnostická a léčebná metoda, kterou před cirka 50 lety objevil německý lékař dr. Fohl. Jde o vyšetření pomocí přístroje, který měří elektrický potenciál na povrchu těla v akupunkturních bodech na rukou a nohou pomocí přikládané sondy. Tím umožňuje zmapovat stav všech orgánů a systémů v těle. Pokud je člověk zdrav, všechny orgány a systémy v těle řádně fungují, akupunkturní body na povrchu těla, takzvaná okna, jimiž se dá nahlížet do vnitra člověka, mají určitou, přesně definovanou hodnotu elektrického potenciálu, kterou lze přístrojem doktora Fola změřit. V okamžiku, kdy se v těle objeví nějaká porucha, nějaký systém nebo orgán je postižen nemocí, dojde i hned ke změně vodivosti v příslušném bodě. Měřené body jsou rozloženy na 20 drahách na prstech rukou a nohou a do každého bodu se promítá určitý orgán nebo některý ze systému lidského těla. Díky EAV lze snadno určit, jakou nemocí pacient trpí, jaký léčebný postup zvolit, které léky účinně nasadit a vyřadit ty nevhodné. Dá se změřit, že se pacient teprve chystá onemocnět. Pacient nepociťuje obtíže, ale orgány a systémy jsou již nemocné. Jedná se tedy o prevenci v pravém slova smyslu. Tyto procedury samozřejmě nezhradí zdravotní pojišťovna, klient si je platí sám. V našem centru však za své peníze dostane skutečnou kvalitu a navíc s tou významnou výhodou, že o něj pečují kvalifikovaní profesionálové. Chlubí se paní primářka v Příbramském deníku 5.12.2015. Jak paní primářka vědě rozumí, dokládá ku příkladu ohromujícím tvrzením. Homeopatie je informační léčba, lék neobsahuje hmotnou látku, ale informaci. Její úspěchy se dají vysvětlit zákony kybernetiky. Ambice a kvalitu šamanské diagnostiky EAV jsme dávno rozpoznali. Firmu Embitron, která přístroj vyrábí, jsme obcenili zlatým bludným balvanem již v roce 2001. Výrobce poučen balvanem si snad je vědom toho, že vztah výsledků k stavu tělních orgánů je jen snůškou nesmyslu. V aktuálním manuálu k přístroji se proto uvádí, cituji,
Z biofyzikálního hlediska lze obecně prohlásit, že jakákoliv diagnostická interpretace změřených dat je záležitostí výlučně subjektivní a nemá žádné vědecké opodstatnění. Konec citátu. Nelze nezmínit další pikantní sdělení výrobce. Cituji. Dále je možné přístroj symbolicky propojit s počítačem typu PC. Je nutno zdůraznit, že jde o čistě symbolické spojení, které není spojením elektrickým a neprotékají po něm tudíž žádné elektrické proudy ani elektronické datové přenosy. Spojení rovněž není galvanické, jde o spojení čistě symbolické, které je některými zdravotníky vyžadováno z důvodu, které výrobce přístroje nedovede vysvětlit. Paní primářka však nepotřebuje číst nějaké návody. Stačí, když metodu EAV, doplněnou bájemi z čínské mytologie, úspěšně komerčně používají kolegové z České akupunkturistické společnosti. Za hodinové vyšetření v ceně 1380 korun si pacient odnese informaci, že některé okrsky jeho kůže měly v době měření elektrickou vodivost tu nižší, tu vyšší a to ho jistě potěší. Za podivuhodnou kvalitní péči na půdě státní nemocnice udílíme neméně kvalitní bronzové ocenění. Děkuji panu inženýru Černohorskému za laudácio. Tady vidíte bronzový bulný balvan v kategorii družstev. A chci se zeptat, je-li tady někdo z rehabilitačního oddělení oblastní nemocnice Příbram, kdo by byl ochoten převzít balvan a diplom a případně tedy poděkovat. Nevypadá to, že? Co se dá dělat? Tak to s těmi našimi laureáty je pořád. Přicházíme ke stříbrným bludným balvanům, které v kategorii jednotlivců za rok 2015 získává profesor MD TPD PHDR Jan Šramo PHD za renesanci neomylné antropologické biotypologie s úžasem nad jeho akademickou kariérou. A laudáci ho přednese pan docent Čeněk Zlatník. Přeji dobrý den a dobře poslouchejte. Jan Šramo vystupuje od roku 92 jako lékař a psycholog. Veleúspěšný obnovitel zapomínané disciplíny antropologické biotypologie. Její věhlas se šíří po Česku i Slovensku. Praktické aplikace se nabízejí ve více než 10 poradnách. Spokojení klienti rádi zaplatí, jsou se zbaveni strachu z nejistoty. Přívrženci pana profesora založili občanské sdružení Melius, které typologii propaguje, pořádá semináře, vydává publikace, v Česku vyšly 3 Šramovy knihy. Typologie je představována jako rigorózně neomylná věda, což uslyšíte z citátů, které teď přečtu, tak má kořeny v nejstarších kulturách. Nepracuje s dojmy a pocity, ale tvrdě matematicky do sebe zapadá. Je mimořádně přesná a současně nejstarší diagnostická metoda. Typologie tedy vše, co je na člověku vidět, je budoucností lidstva. Každá vlastnost v přírodě se musí projevit znakem a tvarem. Na základě objektivně kriterických informací získaných pozorováním a vyhodnocováním znaků projevujících vlastnosti lze získat absolutně přesné validní údaje, které pomohou řešit stavy povahy, zdraví, nemoci, společenských aktivit i sociálních kontaktů ve všech oblastech lidských zájmů a činností. Ještě se nestalo, že když pacient dodržel úplně všechny pokyny, přesně realizoval, aby si nepomohl. Tak konec citátu.
K diagnostice není třeba pohovoru, dotazníku ani testu. Stačí vyhodnotit vnější znaky lidského těla, tvar a výšku postavy, tvary lebky, rukou, nosu, očí, uší, rtů, obočí, zubů, hustotu a barvu vlasů a tak dále a tak dále. Typologie se člení na více než 30 disciplin, daktyloskopii, frenologii, chirologii, irisografii a tak dále a pracuje s téměř 500 000 znaky. U nich se ještě rozlišují atributy jako velikost, tvar, úhel, ostrost a tak dále. No tak řekněte sami, zda tohle není úžasné. Samozřejmě, že to úžasné je. Je to úžasné matení veřejnosti. Návrat k dávno překonaným badatelským představám a k nefalzifikovatelné magii. Kdo se zabývá magií, ví, že ta nikdy nechybuje. Tak. Zajisté jsou případy, kde jistý vnější znak jednoznačně ukazuje na konkrétní nemoc a lékař to má znát. Proč by se však závažné nemoci či povahové rysy měly všeobecně a zákonitě jevit ve vnějších znacích? Třeba rakovina v kresbě oční duhovky. To je naprostý nesmysl. Naopak dnešní medicína se obrací k nezjevnému. Analyzuje krev a tkáně, zkoumá elektrické signály srdce či mozku, zobrazuje vnitřní orgány, posuzuje genetickou informaci, opírá se o fyziku, chemii a biologii. Kdežto empirie takzvaných zkušených typologů jsou kazuistiky, které jsou sotva spolehlivé a za takzvanou úctyhodnou tradicí se mohou ukrývat pověry. Četnost možných kombinací znaků, o nich jsem se zmiňoval, a jejich atributů vede k jedinému jistému závěru, a to, že my lidé jsme různí. Typologie nás dokáže navzájem rozlišit, identifikovat. S obtížemi může dokázat o trochu víc. A sebepečlivější práce diagnostiků není validní, je spíše věštěním tam, kde jsou sporná východiska. No, takže otázka, jestli je antropologická biotypologie pavědou, tak z dnešního pohledu ano. Pokud sama sebe prezentuje jako exaktní a neomylnou vědu. Na druhé straně se jí vlastně dostalo akademického uznání. V roce 2009 obhájila paní Jiřina Bartošová bakalářskou práci Využití antropologické biotopologie v praktickém vyučování. Obhájila ji na pedagogické fakultě Univerzity Hradec Králové. Konzultantem byl právě Jan Šramo, ověnčený všemi tituly, a oponentem byl dnešní děkan fakulty. Nejspíš zná typologii a její pedagogická vyústění lépe než my. K tomu bych ještě dodal, že podle televizního pořadu Reportéři ČT už před dávnými lety z roku 2007 náš laureát býval řidičem bratislavského autobusu číslo 39 a aniž dokončil středoškolské vzdělání. Dodnes nebyla Šramova akademická kompetence objasněna. Jestli pan profesor mezi nás přijde, poradíme mu, jak se těle pomluv zbavit. Na závěr okouzelný Sisyfos uděluje stříbrný bludný balvan a navíc přidává laureátovi titul BBDR, bludného balvanu držitel. Takže se chci optat, děkuji tedy za laudáciu panu docentu Zlatníkovi a chci se optat, zda je přítomen pan BBDR Jan Šramo. Možná, že řídí zase ten autobus. Takže zase jsme neuspěli. Co se dá dělat? Přicházíme ke stříbrnému bludnému balvanu Sisyfa v kategorii družstev, který udělujeme
Radě Českého rozhlasu v Praze za odstrašující příklad zdůvodnění, proč Český rozhlas Dvojka vysílal pavědecké díly v seriálu Kupředu do minulosti. Dovolím si přečíst laudácio. V seriálu Kupředu do minulosti se rozhlasová dramaturgie snažila v prvním pololetí roku 2015 přivést k mikrofonu po nejvíce nejrůznější pomatence, kteří tvrdí, že rozvíjejí starobylé zkušenosti a kritizují soudobé poznání jako škodlivé anebo slepou uličku. Děje se tak prý zejména v oborech, které se týkají lidského zdraví a nemoci. V prvním čtvrtletí minulého roku se tak dostali k mikrofonu veřejnoprávního Českého rozhlasu na stanici Dvojka lidé, kteří v předešlých letech obdrželi za své evidentní bludy balvany Sisyfa. Milan Celábek v roce 2001 stříbro, inženýr Jiří Kuchař v roce 2003 zlato, Jaroslav Dušek v roce 2007 stříbro, doktor Josef Jonáš v roce 1998 a 2008 dvakrát zlato. V seriálu vystupovali jako úctyhodní experti, s nimiž vedla moderátorka přátelský rozhovor. Nebyl tam přizván žádný oponent kvůli tak často zdůrazňované vyváženosti. Žádný ze zmíněných řečníků se nemůže pochlubit tím, že by byli svá tvrzení obhájili na stránkách příslušných recenzovaných odborných časopisů z daného oboru, což je normální podmínkou, aby laická veřejnost od nich mohla získat ověřené informace. Jeden z posluchačů Českého rozhlasu, který není členem Sisyfa, se obrátil 28. května loňského roku na radu Českého rozhlasu, jejímž hlavním úkolem je kontrolovat, zda veřejnoprávní stanice Českého rozhlasu ve svém vysílání dodržují ustanovení zákona číslo 484 z roku 1991 sbírky se stížností, že v tomto seriálu porušil podle jeho názoru Český rozhlas ustanovení paragrafu 2 odstavec 2a hlavními úkoly veřejné služby v oblasti rozhlasového vysílání jsou zejména za a poskytování objektivních, ověřených, ve svém celku vyvážených a všestranných informací pro svobodné vytváření názorů. Stěžovatel poukázal také na dva články z webu Stanice Dvojka, kde jsou autentické citáce rozhovorů, jež v rámci seriálu Kupředu do minulosti vedli Milan Celábek, vysílání v březnu, a MUDr. Josef Jonáš a inženýr Jiří Kuchař, vysílání v dubnu, kteří tam kritizovali vědeckou medicínu a propagovali mastičkáře. Mimochodem, Milan Celábek v 70. a 80. letech minulého století spolupracoval s nechvalně známou psychoenergetickou laboratoří profesora Františka Kahudy. Žádný z nich však svá tvrzení předtím nezveřejnili v odborném vědeckém časopise. Všechno je to neověřená dojmologie, která nemá ve veřejnoprávním vysílání co dělat. Zajisté lze ocenit, že Rada Českého rozhlasu zveřejnila 29. července loňského roku své stanovisko ke stížnosti posluchače, jak jí to zákon ukládá. Rada se však mýlí v interpretaci zákona, když ve svém stanovisku tvrdí, že je úkolem Českého rozhlasu, a cituji, aby dával prostor také alternativním náhledům. To přirozeně platí pro debatu mezi odborníky, kteří mají příslušnou erudici a často dospívají k různým náhledům. Mohou proto o nich vést před posluchači kvalifikovanou polemiku. Nemá však žádný veřejnoprávní smysl vést takovou polemiku mezi odborníky a šarlatány, kteří pouze silně mávají rukama, ale nic z toho neprokázali studii v recenzovaném odborném časopise. Kdyby byla Rada Českého rozhlasu kompetentní, mohla tuto elementární zásadu zveřejňovat ověřené informace prosadit, jak to ostatně posluchač ve shodě s literou i duchem zákona žádal. Místo toho ve svém zdůvodnění, podle něhož v uvedených dílech seriálu zákon nebyl porušen, citovala stanovisko vedení stanice Dvojka, která obhajuje prezenci nekompetentních výmyslů, zatímco vědeckou metodu poznávání považuje za různá klišé. Jako kouzlo nechtěného pak vyznívá tvrzení, a teď zase cituji, že ani naše vysoce vyspělé zdravotnictví se neuzavírá novým metodám a postupům, novým léčebným látkám. Důkazem může být i to,
že v minulých dnech byla ve fakultní nemocnici v Hradci Králové otevřena klinika tradiční čínské medicíny, přičemž donedávna byli lidé využívající postupy čínské medicíny považováni za šarlatány. Konec citátu. Radě Českého rozhlasu proto blahopřejeme, že se v úsilí šarlatánů a pavědců mást českou veřejnost přidala tak jednoznačně na jejich stranu, což nelze neodměnit stříbrným bludným balvanem Sisyfa za rok 2015 v kategorii družstev. Takže tady vidíte stříbrný balvan a chci se zeptat, zda je tady někdo ze zástupců Rady Českého rozhlasu? Nejsou a nemají to daleko. Co se dá dělat? Takže konečně dostáváme se do finále, protože budeme udělovat zlaté bludné balvany. Ještě bych chtěl poznamenat, že ti z vás, kteří si chtějí přečíst Laudatio v klidu doma, tak budou mít tu možnost, protože i hned po skončení naší bludné slavnosti se objeví všechna ta Laudatio a také moje úvodní řeč se objeví na internetu Sisyfa, takže pak si to můžete doma večer přečíst v klidu. Takže dostáváme se ke zlatým bludným balvanům a v kategorii jednotlivců získává zlatý bludný balvan Sisyfa pan doktor Jan Hnízdil za diskreditaci psychosomatické medicíny v očích odborné i laické veřejnosti. Laudatio přednese magistra Lenka Příplatová. Bolí vás záda? Moc jste si toho naložil. Říká náš laureát na svých přednáškách a s chutí vysvětluje, že věda není nic jiného, než potvrzování pravdy lidových přísloví. Které pak asi pořekadlo anticipovalo laser či tomograf a které z nich nyní potvrdilo přímé pozorování gravitačních vln? Nevíme. Neradi odbíháme zcela mimo oblast své expertízy. Za to pan doktor Hnízdil utíká mimo lékařskou oblast rád a šíření apokalyptických vizí z jeho úst nezní o nic méně děsivě než od jiných proroků blízkých konců. Nakonec je však děsivější to, co provádí ve svém oboru vlastním. Štítná žláza se jmenuje štítná, protože je to emoční štít. Zaznívá z úst lékaře, následováno povídáním o tom, které jsou problémy štítné žlázy podstatně častější u žen. Muži si svoje emoce totiž vybíjí na fotbale nebo v hospodě. Pánové s problematickou štítnou žlázou, s nimi se pan doktor v minulosti potkal, mají v sobě snad bez výjimky určité ženské rysy. Jak asi působí na psychiku muže sdělení, že zženštilá bačkora je ale jenom slabým odvarem toho, co musí zažívat onkologičtí pacienti či rodiče vážně nemocných dětí, když se dozví, že si za svoje nemoci či za nemoci svých dětí mohou sami. Myšlenky jako nenávidíš se a proto umřeš, to seš borec, co? Takhle si sám zavařit. Nebo koukej se okamžitě začít milovat. Tvoje dítě umírá a je to jenom tvoje vina. Musí být pro nemocného člověka či starostlivého rodiče velmi motivační, až zničující. Je chrlení podobných pozitivních zpráv a lidových mouder místo skutečných diagnóz tím pravým přístupem? Výbor Společnosti psychosomatické medicíny při České lékařské komoře se proti přístupu pana doktora Hnízdila ohrazuje, a to slovy předsedy této společnosti, pana doktora Vladislava Chvály. Cituji, tvrdit, že pacientovi stačí vysvětlit jeho problém a je vyhráno, je zavádějící. Psychosomatická léčba je pěkná dřina, především pro pacienta samotného a často i pro celou jeho rodinu. Žádné zázraky v rukou nemáme ani při respektování biopsychosociální teorie vzniku a udržování nemoci. Postoj, kterým pan doktor Hnízdil psychosomatiku naprosto devalvuje na úroveň amatérského léčitelství, je vyjádřen sdělením, že je pouhý překladatel. Představuje si, že vysvětlí pacientovi, co mu leze krkem, co nemůže strávit, nebo čeho má plnou hlavu a pacientovi se uleví. Konec citátu. No dobře. Pan doktor Hnízdil, zahnízděný ve svém hnízdě zdraví, k psychosomatice možná přistupuje poněkud nestandardně. Je to však lékař, jistě se alespoň vyzná v dalších oblastech medicíny založené na důkazech. Nebo ne? Dle jeho knih se mu zamlouvají bezskalpelové operace šamanů, odhazujících místo lidských tkání kusy mrtvých zvířat.
Vždyť jde přece o mentální operaci a tak je v naprostém pořádku, probíhá-li jenom jako. Léčba energiemi pak podle tohoto takzvaného věčně depresivního šiřitele pozitivní energie jenom jako není, jak mu názorně předvedl jeho kamarád léčitel, když mu vyléčil mořskou nemoc. Neopomeňme, že skvěle s energiemi pracuje i jeho pes Skip, a to zejména, když je navštíví energiemi sálající Jaroslav Dušek, též nositel balvanu. Nech naše cena zvedne hladinu pozitivní energie dřívějšímu členu klubu Sisyfos a nejenom jako. Za matení, za diskreditaci psychosomatické medicíny v očích odborné i laické veřejnosti mu udělujeme zlatý bludný balvan. Děkuji paní magistře Příplatové za laudaci a pokud vím, tak pan doktor Hnízdil právě přichází. Takže vážený pane doktore, především vám předávám diplom. Děkuji. Dostanete svůj zlatý balvan a jak jste už se dozvěděl, tak máte právo na 5minutový děkovný projev. Můžete jít za katedru, aby to vypadalo důstojněji. Ní chao, chao, šíju, buch, jan. Dobrý den, dlouho vás nevidím. Vů jechen mank, ní si juchin, že má jank. Já víc také vyblížen, vy poslední doba jak. Žíný hajun, si je, si je, ten píčus. Přát hodně zdraví, děkuji, já nevýzdím. Nelekejte se, nebudu pokračovat čínsky, i když si myslím, že je to jazyk velmi aktuální, myslím, že i pro vás jako pacienty, protože jak už tady zaznělo, v Hradci Králové už funguje za podpory státu klinika čínské medicíny a v úterý bývalý premiér Nečas podepsal smlouvu o vybudování sítě čínských nemocnic, takže si myslím, že je nejvyšší čas, abyste začali studovat jazyk. Ona se Česká lékařská komora tedy ohradila, že terapeut poskytující léčebnou péči by měl disponovat jazykem mateřským, ale nebyla vyslyšena, takže to bude na pacientech. Já si ocenění nesmírně vážím. Kamarádi, když jsem se s nimi radil, co si mám vzít na sebe, tak navrhovali, že mě namaskují jako balvan a že mě sem dovalí. No, já si myslím, že není potřeba, abych se maskoval, protože jsem takový balvan a bloudím celý život. Ostatně ten zlatý balvan je toho důkazem, protože si myslím, že je to v historii vůbec poprvé, kdy bývalý aktivní a velmi aktivně publikující člen klubu českých skeptiků byl oceněn cenou nejvyšší. Jarda Dušek, je to asi hodina, mi zvědavě telefonoval, držitel tedy stříbrného balvanu, ptal se: Honzo, pro boha, za co? Už víš za co? Takže trne zvědavostí a trošku mi to závidí. Já jsem si sám lámal hlavu tedy za co, protože já mám vědeckou medicínu ve velké úctě. Skutečně patří ke kompetenci a kvalitě každého doktora. Já nemám žádné léčitelské, výjimečné, diagnostické či léčebné schopnosti. Nepoužívám pendulum, kivadelko, nevpichuji do pacientů jehličky, nepracuji s homeopatií, neposkytují žádnou zázračnou energii, protože té vlastní mám velmi málo. Já skutečně pacientům vysvětluji životní souvislosti jejich nemocí. Jak to tady zaznělo? Protože každá nemoc je informace o tom, že člověk dělá ve svém životě nějakou chybu.
To není pokyn k tomu užívej prášky, ale to je pokyn k tomu zastav se, zamysli se, tímto způsobem už dál žít nemůžeš. A poté, co pacientovi vysvětlím jeho nemoc a ukáže se, že on už by ji vlastními silami nezvládl, tak pochopitelně mu naordinuji léky, využívám všech vymožeností špičkové medicíny a velice si vážím toho, že je využívat mohu. A dokonce se mohu pochlubit i tím, že mnoho pacientů, kteří se na mne obracejí jako na jakéhosi alternativního či celostního doktora, onkologických pacientů, že se mi povedlo využít tedy toho svého jména, autority k tomu, aby využili všech možností špičkové moderní medicíny a onkologie. Tedy nikoli odvádění od té klasické vědecké medicíny, ale naopak se snažím tu vědeckou medicínu doplnit o tento komplexní, léčitelé používají celostní pohled. Abych dlouho nemluvil, chci ještě jednou poděkovat výboru a vám všem za ocenění, kterého si nesmírně vážím. Možná je to za některé zázraky, které se mi povedly v mojí léčbě. Mám možná už několik desítek evidovaných vyléčení na dálku. Naposledy v pondělí mě zastavil na chodníku nějaký pán. Povídá, pane doktore, vy mě neznáte. Já vám chci jenom poděkovat, jak jste mě na dálku vyléčil. Já už jsem měl operaci se zádama, už jsem měl termín. A pak jsem četl vaši knížku, kde popisujete příběh manažera vystresovaného se zádama. Já jsem se v tom našel. Vzal jsem si měsíc dovolenou, jel jsem do lázní, zhubnul jsem 5 kilo, začal jsem cvičit, záda už mě nebolej, operaci jsem zrušil. Tak vám děkuju, jak jste mě na dálku vyléčil. Takže snad za to možná ten zlatý balvan je na místě. Velice si toho vážím a slibuji, že vyvinu veškeré úsilí a svoje schopnosti a budu nadále zkoumat pozorně všechny paranormální jevy a zjevy na naší politické scéně. Že budu ze všech sil rozvíjet tradiční česko-čínskou medicínu. A rozhodl jsem se vydražit zlatý bludný balvan a peníze utržené bych chtěl poukázat na vybudování kanálu Odra-Dunaj-Labe. Tak vidíte, že odvážnému štěstí přeje. A přicházíme k poslednímu bludnému balvanu a to je v kategorii družstev. Budete se hrozně divit. Zlatý bludný balvan v kategorii družstev za loňský rok získává fakultní nemocnice v Hradci Králové za příkladnou péči o dílo velikého Mao Tse-tunga v oblasti zdravotnictví. Laudáci ho přednese předseda SISIFA Leoš Kiša. V 50. letech byly v Číně obzvláště krušné časy. Následkem komunistického řízení státu chyběly lékaři i léky. Miliony obyvatel se ocitly bez zdravotnické péče a tak velký Mao rozhodl. Čert vezmi vědeckou medicínu, obejdeme se bez ní. A v roce 1955 v Pekingu založil Centrální institut čínské lidové medicíny. Cílem bylo vytvořit levnou medicínu, složenou z fragmentů vzpomínek a informací o dávném lidovém léčitelství, používání bylinek, akupunktuře a duchovních taoistických principů, nahrazených marxismem a primitivním materialismem. Soudruzi vybrali, co se hodilo, čím stvořili novou, vlasteneckou, levnou a socialistickou medicínu, jenž dala lidem pocit, že o ně konečně vládou postaráno. Mao sám, ale o tuhle péči nestál. Stále neochvějně věřím, že máme propagovat čínskou medicínu. Osobně v ní ale nevěřím. Nepoužívám čínskou medicínu. Prohlásil Mao Tse-tung podle svědectví svého osobního lékaře Li Zhiyuxi, který by vychován v duchu západní medicíny odmítal učení čínských lékařských knih.
Velký kormidelník však pochopil, že nejenže uspokojil masy, ale také pomohl vytvořit skvělý vývozní artikl. Ten podporuje čínská vláda dodnes. Nyní u nás prožíváme čínskou ekonomickou invazi a její součástí se náhle stává i tradiční čínská medicína. Její ambulance funguje od září 2015 v Královéhradecké fakultní nemocnici. Nikoli v nějakém soukromém alternativním centru jako dosud. Fakultní nemocnice slouží také ke vzdělávání lékařů ve vědecké medicíně. Té medicíně, jejíž nedostatek vedl k vytvoření levné náhražky, známé dnes jako tradiční čínská medicína. Tato náhražka, založená na Čchy a Meridiánech, je dnes přesto pro Evropany lákavá, navzdory své absurditě a nedostatku relevantních důkazů o jejím objektivním působení tak, jak nám zastánci tradiční čínské medicíny předkládají. V této fakultní nemocnici mají údajně i v úmyslu tradiční čínskou medicínu zkoumat. Na to jsme skutečně zvědaví. Co se asi stane, až naši výzkumníci, podobně jako stovky jiných ve světě před nimi, dojdou k tomu, že tradiční čínská medicína nefunguje ani zbla tak, jak se tvrdí. Zavřou u primulů krám? Řeknou investorům, sorry, mýlili jsme se? Pane prezidente, byla to chyba? A nebo budou hezky po kahudovsku mnoha desetiletí tvrdit, že další výzkum je nutný a přitom dá léčit pacienty dle příruček pekingských soudruhů? Obávám se, že to druhé je pravda. A proto udělujeme zlatý bludný balvan za biznis s tradiční čínskou medicínou, kterou ač velký Mao zavedl, dokázal se jí sám vyhnout. Děkuji Leoši Kyšovi za přenesení laudáce a chci se zeptat, zda je tady někdo z fakultní nemocnice v Hradci Králové, kdo by převzal ocenění. Ticho po pěšině. Tak to nebudeme protahovat, děkujeme. Naše slavnost ovšem zdaleka nekončí, protože jako tradičně máme svou vlastní alternativní grantovou agenturu, která právě v tomto směru zase vykonala velkou průkopnickou práci v minulém roce a chce se touto prací pochlubit. Takže předávám slovo prezidentu grantové alternativní agentury, panu docentu Blochovi. Slovutný Sizefe, slovutný jeho spolku. Mám tu milou povinnost jménem alternativní grantové agentury, oficiálně vyjádřit uznání, a to za vytvoření garanci a provozování České ezoterické ligy. Prosím, další slide. Česká ezoterická liga má dva oddíly, a sice prvoligový a druholigový. Ten hlavní význam spočívá v tom, že na jedné straně umožňuje ezoterikům, aby se kvalifikovali ve vědeckém, zaslepeném a rezultativním pokusu, který si v podstatě sami navrhnou, s tím, že je tam jakési takové pravděpodobnostní síto u té druhé ligy 1:1000, které zaručuje, že na 1000 kvalifikovaných ezoteriků se tam vloudí na nejvýš jeden neumětel. Vidíte, že teda testem prošlo již 5 petentů. Ten, kdo se kvalifikuje do druhé ligy, může potom požádat o rekvalifikaci do první ligy. Tam dostane samozřejmě zase diplom a ještě navíc dostane doporučující dopis pro Jamesa Randyho, aby se mohl rekvalifikovat i do světové extraligy. Vidíte, že i v Evropě se už tohleto dávno dělá a vidíte, že teda i německá ezoterická liga má tu druhou ligu také ve stejném poměru 1:1000. Ovšem první liga je daleko přísnější. Tam je výběr 1:4 miliardám.
Tady si povšimněte za ještě velmi zajímavého žlutého sloupce vpravo, a sice, že ten, kdo se kvalifikuje do druhé ligy, dostane prémii 10 000 korun, a ten, kdo se kvalifikuje do první ligy, dokonce dostane milionovou prémii. Tady si povšimněte zajímavé věci, že německá liga v druhé lize nedává žádnou prémii a v první lize pouze 10 000 euro, což je 270 000 korun. A to je velmi zajímavé, protože je to vlastně první případ, kdy čeští odborníci v Česku budou mít vyšší platy než němečtí odborníci v Německu. Já doufám, že je to taková ta první vlaštovka. Nyní se podíváme na to, jak vlastně ta liga zafungovala, protože těch pět petentů již ty testy prodělala. A to, co uvidíte, ano, je vlastně výběr informací, které tak různě jsou rozdesety již ve zpravodaji, ale tady získáte ten synoptický pohled na celou věc. Takže co tu vidíte? Tak vlevo vidíte jména těch borců, že? Vpravo, co si vlastně navrhli za odborný experiment. A tady vidíte parametry toho pokusu. Takže třeba Stan Bradley, rozený Stanislav Brázda, je to tedy živnostník, tak ten si vybral takový obor na pomezí petrologie a floristiky, s tím, že přišel, že rozezná kámen od květiny. Samozřejmě není to tak triviální, sice, že ta květina nebo kámen byl vložen do krabice a on nevěděl, co je v tom, a měl to teda esotericky určit. Proto je zařazen do kategorie N2, protože má na možnost jenom dva výběry, a samozřejmě těch krabic bylo 30, takže počet kol je 30. Od toho se odvozuje počet bodů, takzvaná meta, kterou by měl dosáhnout, aby se do té druhé ligy dostal. Tady vidíte, že jeho výkon byl pouze 19, čili neuspěl. Obdobně to bylo s Janem Hečkem, ten zase byl spíš na tu dendrologii, také neuspěl. Velmi zajímavý ovšem byl Josef Škoda, který přišel s úžasnou ideou, že eventuálně talíř překopený dnem nahoru může ovlivnit níže ležící patogenní zónu. To jsme testovali také a také neuspěl, ale mělo to zajímavý vedlejší efekt, že to nebyl marný pokus, protože on sice neodstraní tu patogenní zónu, ale může odstranit návštěvu. A sice tak, že přijde-li k vám návštěva a budete mít všechny talíře otočené dnem vzhůru, brzo pochopí, že se nedočká ani malého pohoštění. Takže to je praktický důvod, nečekaný praktický efekt. Tady potom máte v kategorii 3, kde teda pan Petr Vojtěch rozhodoval, která ze tří místností je místnosti, a v kategorii 12 Milan Hein zase určoval, na co ukazuje malá ručička skrytých vzdálených hodin. Vidíte, že nikdo z nich neuspěl, protože ten výkon je menší než ta meta. Vidíte, že teda Stan Bradley, tomu chybělo 6 bodů, tady chybělo 10 bodů a tady 4 body. Vidíte, že tady, co se týče německých kolegů, tak ty zase měli kategorii N10, tady vidíte Gabriš, Krocker, a tady zase celá jedenáctka, jména se nám nepodařilo zjistit, a zase v kategorii 2 počet kol a tak dále, a zase vidíte, že nikdo z nich neuspěl. Zajímavé bylo, že ti petenti, když přicházeli, ti borci přicházeli, velmi sebevědomě očekávali, že snadno odejdou s palmou
branou vítězů, ale odpoužili se brankou nevítězů. Ovšem, to se může stát, že jo? Ta liga je stále otevřená, je potřeba více trénovat, znova se přihlásit s tím či oním experimentem. Dále očekáváme, že přijdou také další talentovaní ezoterici, ženy vědmy nejlépe také a samozřejmě nemusíme zapomínat ani na talentovaný dorost. A teďka si položíme tu vědeckou otázku, která si právě agentura položila, a sice proč vlastně neuspěli? Triviální odpověď, která není hodna vědeckého výzkumu, je ta, že to prostě neumějí. Ale tak to není. Tady ještě odbočím, a sice, že oni si ani neuvědomili, že nebojují jenom s kamenem, květinou, talířem a podobně, ale bojují s velkou množinou, která je veliká N na K, čili vidíte 1 giga, čili miliarda, 3,5 miliardy, 15 peta, čili 15 biliard, tady zase 10 bilionů a zase 1 biliarda. Takže to je opravdu daleko větší problém, než tušili. A na nás je, abychom zjistili, jak vlastně daleko mají do té druhé ligy. Jestli se dá najít jedno kritérium, které pro všechny skupiny, které se dají vyjádřit jako NK, kdekoliv na světě, dokážeme určit, jak daleko mají do té druhé ligy. Takže tady by to vypadalo tak 6 bodů, no tak stačilo by trochu potrénovat a podobně. Ale to není pravda, protože záleží také na té množině a hlavně na její struktuře, která je taky dána těmi parametry. A ten pravý důvod, proč se jim to nepodařilo, je v tom, že se jim nepodařilo dovyčerpat dotace. Dotace ovšem informační, a to z ezoterických zdrojů, které to tak mohou být. Tak třeba vyšší duchovní sféry, nebo geomorfní pole Země, a nebo dokonce mohou čerpat z astrálu. Přitom vlastně, když neuspěli, tak se jim tak utrpěli takzvaný informační deficit, protože nedosáhli těch správných odpovědí. A teďka jde o to, jestli jsme schopni určit přesně ten deficit. Ano, jsme. Protože známe tu množinu přesně, použijeme teorii pravděpodobnosti a informační teorie a zde vidíte výsledek. Další slide. Toto je ten informační deficit, který je vypočítán jako rozdíl požadavků této meta a těch výkonů. Je to v bitech, vidíte, že to je vypočítáno záporným dvojkovým logaritmem z pravděpodobnosti a ten deficit vidíte tady. Takže teď to víme naprosto přesně. A to znamená, že můžeme nejen v Evropské unii, ale i ve světě pořádat mistrovství ezoteriků a máme jasné kritérium. Co vlastně teda teď vidíme? Kdo je vlastně vítěz? Vítěz kategorie N je jasně Bradley, to už jsme viděli předtím, protože tady to bylo jasné. Vítězem v kategorii 3 je Vojtěch, ovšem to je kontumační vítězství. A v kategorii 12 je to Hein a zase kontumačně. Ale celkový vítěz v české ezoterické ligy je Milan Hein. Těsně sledován Bradley, tyhle zaostávají. A tady vidíte, jak je to v německé lize. Tady je naprostým vítězem Gabrisch, Gottlieb Gabrisch. Ostatní jsou roztažení, vidíte, že tady ten nejhorší je až na 16. bitu. Takže mohli byste to interpretovat různě. A teďka je problém, jak toto sdělit veřejnosti, protože to je právě problém toho PR.
No, mohli byste v tom vidět, řekněme, cyklistický závod, že? Kde z toho peletonu celkového unikli tři borci, Gabriš v žlutém trikotu a za ním hned Hein a Bradley. Pak je pauza dvoubitová a pak se táhne celý zbyt. Tak takhle byste to mohli říkat v televizi, ale nemohli. A proč ne? Protože televizní cenzura vám tam nepustí nic, kde bude logaritmus. A proč? Protože nechce riskovat a uvědomuje si, že diváci prošli školní matematikou, tam dostali alergii z matematiky a ta by se mohla přitom probudit a oni nechtějí riskovat žádné žaloby a odškodnění. Takže se logaritmici se to nesmí. Jo? Tady na Matfizu o tom můžeme ještě svobodně mluvit. Takže jak to udělat, abychom se těch logaritmů zbavili? Je to, je to vlastně zajímavý problém, zvláštní paradox, že ačkoliv veřejnost nosí po kapsách gigabajty, tak těm bytům vlastně vůbec nerozumí, protože to je ta míra logaritmická a veřejnost neumí pracovat s logaritmickými mírami, nikde je nepoužívá, používá pouze lineární míry, jako třeba kilogram, metr, sekunda a hlavně koruna česká. Takže jak to převedeme, jak převedeme ten deficit na lineární míru? To lze učinit jenom jediným způsobem. A sice, že dvojku deficit bude exponent dvojky. Další slovo, prosím. A tady to vidíte. A dostaneme takzvaný debakl. A vidíte, že to už jsou čísla poměrně rozsáhlá, že ty nejmenší, jo, tam, kde jsou ty, tam, kde jsou nejblíže tomu vítězství, je třeba takhle 300, že jo, a potom takhle různě. A vidíte, že i nejhorší, ty nejslabší, už asi 80 tisíc. Tak tohleto by se už prezentovat dalo, ale zase jsou to jenom čísla. A co ta čísla vlastně znamenají? No ta čísla znamenají u každého toho jednotlivce, kolikrát se musí zlepšit, aby se do té druhé ligy dostal. Ano, vy se pochechtáváte, někdy se vím pošklebujete, ale uvědomte si, že tato tři čísla, ta červeněná, jsou oficiální české národní rekordy. A to je potřeba prezentovat veřejnosti. Ale jakým způsobem? No, tady se odvoláváme na Amose Komenského, který dávno říkal, že nejlepší PR je PR hrou. A jaké hry jsou nejčastější a nejoblíbenější v televizi? Ano, přátelé, jsou to hry sportovní. A už jsme se dočkali. Já vás zdravím ze Strahovského stadionu u zvláštní příležitosti, že konečně se Praha dočkala jako dějiště světového svátku sportu. Možná, že se ptáte, proč to bylo tak náhle přeloženo. No, kvůli komárům. A hlavně, proč to bylo přejmenováno. Ono se totiž zjistilo, že na Olympu tam se moc nesportovalo. Tam se pletichařilo a fetovalo. Nektar, ambrozie, to bylo jejich. A kdo je skutečně historicky nejlepším sportovcem? Ano, je to Sisyfos. Nejvytrvalejší sportovec všech dob. A proto nyní vidíme, jak na stadion nastupují jednotlivé reprezentace, ano, za velkého potlesku publika, je to řecká reprezentace
a po ní Aroiš Albánská, Argentinská, nádherný pohled, Arménská, Australská a po ní již přichází Belgičané, Brazilci, Bulhaři a nyní branou borců přichází reprezentace České republiky. Ohromný potlesk. Je to nádherný pohled vyspělých, vyspělého sportu, nadšeného mládí, hra svalů a povšimněte, že oděni jsou ve sportovním oboru v českých národních barvách, bílém tílku a červených trenýrkách. A nyní tam vidíme našeho předního borce, je to trojbojař a on tam chodí, že se šel rozcvičit. Je to borec, je to trojbojář, který bude hájit naše barvy, je to velká naše naděje a je to, má ohromné ambice a sice vyrovnat 3 světové rekordy a 3 národní rekordy. První disciplína tohoto trojboje je, další slide prosím, běh na 400 metrů. Běh na 400 metrů, což je velmi náročná disciplína. Víte, že to je teda, že to je kombinace sprintu a vytrvalostního běhu. Rekord, světový rekord drží Mike Johnson časem 43 vteřin 18 setin. A nyní již nastupuje na dráhu náš borec. Rozcvičuje se a teďka my se ptáme, jak dokáže zkombinovat vítězství jak teda Johnsonova, tak úspěch Milana Hajna, který má hodnotu 416. V tom združeném trojboji se to dělá tak, prosím, další slide, že se 400 podělí 14, vznikne dráha 96 cm, to je právě tato, je to přenosná běžecká dráha. A my budeme držet našemu borci palce, aby se mu podařilo doběhnout v této dráze za 43 sekund. Tak čekáme na startéra. Už zvedá pistoli. A odstartován! A start se porazil a běží rychlostí 22 km za sekundu. Jen aby vydržel. Je to fantastický úspěch. Zatím drží dobře, dýchá dobře. Ano, je to výborné. Ale co to? Ale je celý uřícený. Co bude? Tak to je špatné. Co to bere? On bere doping, ale je to homeopatický doping a na to je každá. A ještě pět vteřin musíte být a fantasticky a dokázal to, je to zlatá medaile, Pandové už jásají, ano, nyní přichází půvabná nymfa přímo. Ano, zdraví se s neúspěšnými a jása. No ale již začíná zase trénovat, protože další boj bude, co to je? Ano, bude skok o tyči. Tady vidíte, že mistrem světa je Renaud Lavigny a skokem o výšce 660
16. Zajímavou shodou okolností rekord Stanley Bradleyho je také 16. Když to podělíme, ano, náš borec se pokusí překonat výšku 1 cm. Ani nejsou potřeba podpěry, ona je to zrovna právě 1 cm. Vidíte, teďka ještě jenom detailem, tady se ještě musí říct, jak se vlastně skáče. Tak skáče se takhle, vidíte, krásně fázované a vidíte, že ten borec tady skáče zadkem napřed. Tak Pavel tu techniku má taky nacvičenou, takže se tomu snad podaří. Ale hlavní je, než brnknout o tu laťku, aby nespadla. Televizní technikou uděláme to fázovaně, abyste ten elegantní skok viděli. Tak borec se rozbíhá v rozběžišti. Zapichuje tyč, ano, už ji zapichnutou, ano, to je krásný pohyb, ano, otáčí se pozvolna, ano, než brknou, a dokázal to, je to zlatá medaile, čeká o třetí disciplína. Tentokrát je to ovšem, není to lehká disciplína, je to těžká atletika. Prosím další slide. Tady vidíte rekordmana ve vzpírání nad hozem. Ljoša Lovčev. Vidíte, vzvedl nad hozem 264 kg. Náš borec Petr Lojtěk, rekordman z třídy N3, tak ten má rekord 5070. Podělením získáme váhu 52 gramů a nyní se pokusí náš borec zvednout takovou činku nad hozem. Ovšem, taková činka, to je, není jen tak, musela být speciálně vyrobena bez použití kovu, aby to nebylo přetížené. A tady vidíte ten speciální kousek. Vidíte to, skutečně je to 50 gramů a teďka teda budeme držet palce. Ale pozor na to, aby mu to zaprvé nespadlo na nohu, aby nedostal od toho Hexen Shoes. A hlavně, a to je problém toho vzpírání, zvednout a udržet to v klidu, protože taková váha vždycky s tím borcem zacloumá. Takže budeme napjatě sledovat. No, by to neklouzalo, ano. Tak. Víte ty svaly, jak se napínají. Je to fantastické. Soustředění. A už to mám na prsou. A je to svým slouma. Ano, dokázal to. A s hrozným rachotem už. A je to třetí zlatá medaile. Ano, přátelé, a tak končí slavná Sisyfiáda. Další slide, prosím. A my opakujeme, že náš borec vydobil velké vítězství pro Českou paranormální republiku. Oh,
Amen.